máme první teď rozježdění. Nejdřív jsme jezdili tadyhle ty kolečka, jsme jezdili v sedě, teď jsme to začali jezdit ve stoje a musím říct, že to je fakt pecka. Takže se docela těším, až trošku pokročíme dál. Musím říct, že přístup lidí, kteří tady jsou, těch instruktorů je naprosto perfektní. Nechovají se k vám nějak jako, že by jo, ale tady prostě je plný a všechno super nebo všechno špatně, prostě všechno postupně, pomalu, v klidu, s rozvahou, všechno perfektně vysvětlejte, že se člověk nemusí bát, když je úplný začátečník, co v životě nejel v terénu, se to vůbec nemusí bát a přijdou si na svý fakt opravdu úplně všichni. Řekne co a jak, stop, rozjedeš se, stoupíš si do stupaček, jdeš s váhou dopředu, přidáváš plyn, vždycky jak kdyby tím vyrovnáváš to, co ta motorka dělá. Kdyby zůstal vzadu a přidal plyn, tak ti to takhle vytáhne. No jasně. Takže v momentě, kdy přidáváš plyn, jdeš tělem dopředu, v momentě, kdy brzdím, ještě předtím, než začnu brzdit, tělo už je nachystané takhle vzadu. Ok, ok. Dobrý. Můžu jen? Ta akcelerace krásně na třítítka, lokty nahoru, nohy a pak pouštět dozadu tělo, přemisťovat a brzdu citovat takým způsobem, aby se to zadní kolo nezablokovalo. Neboj se na tu jedničku, prostě na to vzít. Ale abys tam neprojel, pak ti vroštěvě. Já vím, já jsem to chtěl ošát jenom, no. Pak, když tak najdu na okruh rovnou. Pokud jedeš, ty se musíš, pokud se postavíš do stupaček, přidáš, rozjedeš, potom jak jdeš prtít, tak víc to přesun, ty si dluhy, ty zmocí. Dozadu, víc. Po čtvrtě metra víc zadu. To. Jo, úplně. OK. Dobroš. Já si pořád nemůžu jako zvyknout na ty stupačky a prostě se když se rozjedu, no. Tak prostě mám tu nohu na té špičce, vole, pak tam tu brzdu hledám, jak, protože to mám blbě, že jo, tu nohu. Já se opravdu tady nakrčil. No jistě! Ale já vím, já o tom vím. To nejde. Ty vole, co to je do píče, vole? Já nevím, co to je, ty vole. Tamhle jsem se otáčel na metru, vole, tamhle se neotočím. Tak tu motorku právě o ten náběh, tak ti krásně povede. Pomalej klidně, přes půl spojky a opřitom to motor. A tam ještě jednou, ty vole, to mě poser.
Ne! Dobrý, klidně ty rychlejc, jo? Protože pak máš nízkou rychlost a nemáš... A pak už to, jo, jo. Ok. Přátelé, teď máme cvičeno na rovnováhu. Není to prdel. Když jsem to dělal s Triumfem v autoškole, jsme si zkoušeli tu dráhu rychlosti chůze. Tak zase v tom terénu, to je něčem jiným. To fyzicky náročný, fakt že jo. Kluci nekecali. Máte tady všechno. Práci s tělem, práci s motorkou, práci s hlavou. Prostě se vším. Ne! Přátelé, máme za sebou jízdy na stabilitu, jízdy na přesnost, jízdu s přidáním více plynu, než jste normálně zvyklí. Teď jdeme objíždět nějakou trasu, kterou mají kluci předurčenou. A víceméně to bude všechno. Musím říct, že to byl naprosto super den, se super lidma, super přístup. Takže musel jsem přestat mluvit, protože jsem se začít soustředit.
super přístup, jak jsem říkal, super lidi. Všechno vysvětlej v klidu, žádný spěch, netlačí na plyn, aby to bylo hr. Ty debile. Takže zase člověk nabral nějaký zkušenosti na to, že já jsem opravdu v terénu nikdy nebyl. Jenom s klukama, kuklíkama na celý den, což mi taky hodně dalo. Tady jsem z toho něco mohl aplikovat. Takže určitě tohle všem doporučuji. Nevím, jestli to za sebe úplně tak záživný video, ale je to prostě o tom, abyste věděli, že tahle akce existuje. Je můžete přijet, můžete si vyzkoušet ty motorky. Je to v rámci kurzu, který je celodenní i s jídlem. A to je opravdu bomba. Naučíte se i trošičku pracovat s tou zadní brzdou. Tady máme VIP ježdění někde v lese. To mě fakt baví, tyjo. Říkali dobře, že je opravdu dobrý sledovat stopu instruktora, který vás nevezme do žádných sraček, protáhne vás tudy, kudy máte jet. Sice se na ní blbě vidí, když jedete čtvrtý, třetí, ale tak asi pojedou ty před váma správně. Musíte v to doufat, no.
To jsem upřímně málem mistra magie v kostkách. Už to byla nouzovka, je to přesně tak, tady ten pohled funguje taky. Jako všude jinde. Ať už na silnici, ať už když jedete na lyžích, nevím, na koni, všude jinde. Sice prostě jsem se soustředil na to, abych to prodal správně, pak jsem zase zapomněl na hlavu. A to je přesně ono, že chybama se člověk učí, musí si tyhle ty situace zažít. Přátelé, takhle mají vypadat soboty. A ne, žádný poděbrady. Sice bych jel s těma klukama na tom okruhu, ale to nevadí. Tohle byla taky pecka. To je super. Doufám, že budu mít ještě možnost tuhle motorku vyzkoušet na silnici, protože opravdu sice v dnešní době není žádná špatná motorka, ty motorky prostě fungujou, jsou dobrý, ale aby jsme si ještě něco k ní víc řekli, abych to mohl i porovnat pak se silnicí, protože tehle řadovej dvouvál v litru fakt opravdu stojí za to vyzkoušet i na silnici, nejenom v terénu. Přátelé, loučím se s váma, mějte se hezky. Nezapomeňte sledovat můj Facebook, Instagram, sukibiker.cz a uvidíme se u dalšího videa. Děkuju moc všem.